Čus, já jsem Žubrejka a dneska tady máme novou sérii na Pixel Money po hodně dlouhý době tady s Kabumem. A dobrý den. Ano, ano, jinak lidi, pokud nevíte, já už jsem na tom kanále hodněkrát točil Pixel Money, Pixel Monový mapy a v podstatě tohle je taková Pixel Monová mapa, která se jmenuje Pixel Mon Peridot, což je v podstatě taková, jak to říct, prostě adventure mapa, ve kterých budeme prostě muset chytat pokémony. Máme tady už zároveň na začátek jsme si tady zvolili nějaký pokémony, já jsem si zvolil tady tohohle Rowleta, což je z 8. generace, pokud se nemýlím, a Kabum má Chimchara. Jo, už, jo, už tady řve. Ne, neřve, nebo ne, křičí, nechlebej. Jo, já jsem ho slyšel, jak zařval, zase zařval Chimchar. No, protože je to nyní. No a Rowlet tady neříká nic, on se koupe jenom, vidíš? No, protože to je divná kuřička nějaká. A ne, nic takovýho, nic jsme zatáhneme zpátky. Chtěl bych jenom říct, že... Jo, zatáhneme zpátky. Kamuve, ne! Bože můj, dobře, nicméně chci jim říct, že tato série bude o tom, že v podstatě budeme muset teda chytat pokémony, budeme muset teda bojovat proti 8 trenérům, který tady v podstatě na té mapě vůbec celkově potkáme v různých městech, takže je tady minimálně 8 měst a potom nás ještě na závěr čeká taková ta finální elitní čtyřka a když je porazíme, tak teda ukončíme ten příběh a vyhrajeme, budeme jakoby mistři pokémonů, což bude celkem docela zajímavý, osobně se na to docela dost těším, ty kráso. Co, Kabume, chceš být mistr pokémonů? Já chci být mistr, ale můžeme prohrát? Můžeme taky. No tak to nemá cenu ani hrát, když prohrajem, protože my prohrajem. To je tak ještě. Já prohrajem. Ale prosím tě, dáš to, naučíš se to taky jako já, když jsem to, se to učil na začátku. Nicméně, ale jsem to vrnout lidi, pokud se vám bude veliko líbit a chcete další, co nejrychlejší další díl z těch pixelmonů z té mapy, tak určitě se pojďte hodit like, když tady bude, řekněme, 800 lajků jako vždycky, tak to bude vážně paráda. Vyhypujte to tam pořádně a jdem se o to pořádně vrhnout s Kabumem. Takže na začátek máme tady hodit tuhle tu páčku a tamhle bychom měli mít nějakýho profesora, takže jdeme za ním, on nám dáčku tady bude něco říkat, takže hned zjistíme co, ok? Paráda. Hello, adventure. Hello. Welcome to the world of Pixelmon. On se nás akorát nechtěl otočit, nevím, proč se nás nechtěl otočit. A ok, nice. Vidíš, no jo, ty pipi. Vidím. A tady koukám je childhood friend James, je náš kámoš James Prey. A tady je long time rival Terry. Ok, tohle je nějaký náš rival, který obědě asi budeme muset potom porazit, koukám. Ono se rozsvítilo, jo, on je rozsvícuje postupně, on něco říká, pak je Jasně, pak no, on tady právě říká, že, nebo jako tady říká nějaký informace, já jsem se už na to koukal, jsem to si tu mapu zkoušel. V podstatě on nám jediný, co vysvětluje, že tady máme teda 8 těch trenérů, který musíme porazit a elitní čtyřku. Zároveň budeme mít challenge ohledně toho našeho rivala, kterýho tady evidentně asi budeme potkávat potom. A ještě třetí věc, tady že máme teda nějaký toho našeho kámoše, nevím, jak on se teď komu tady jmenuje, ale to je asi jako nějak jedno, jako, but his name is James, jasně, no, he has been your friend, no jasně, že náš kámoš James, máme kámoše Jamese, paráda. Hele, hodíme si tady teda spom, pojď, jak teď udělal Kabum, takže rychle, ano, děkuji ti, Kabume. Já jsem se udělal taky, proč máš dvakrát? Dík to je jedno. No a co to umí Nintendo Switch? No, to je taky udělaný, jakože to takhle většinou bejvá prostě v těch hrách, že tady máš na začátku ve svém pokojíčku Nintendo Switch prostě, to je prostě divný, ale je to tam. No, nevadí. Já, to je... Nicméně já už těch, k tomu, abych řekl, že užívám k tomuhle tomu, kde té série využívám ještě shadery a užívám k tomu teda ještě jeden takový texture pack, aby to vypadalo prostě hezčejc, takže doufám, že se vám to lidi líbí. Nicméně jdeme Kabume dolů, tady si klasicky jako v každém příběhu pokecáme s naší mamkou, která by nám měla teda popřát všechno nejlepší nebo co nejvíc štěstí do našeho příběhu. I hope you find adventure, Professor Lodge wanted to see you in his lab and you... Jo, jasně, a nějaký ten profesor nás chce vidět prej v jeho laboratoři, takže Kabume, no? Mám technická otázka, jo? No. Co dělá tohle? Co tam máš? Helen. Oh! Oh! Co jsi tu našel? Co to je? Hele, ukaž to, ukaž to. Rybičku a pokéball, nech to být. Já mám pokéball, dík. Já dej mi to! Na, vem si ho, prosím tě. Tohle jsou takový, jakoby, jak to říct? Je, tak já mám rybu, dík.
Jo, tak si vem rybičku. Já si vezmu rybičku. V podstatě on to většinou bývají takovýhle prostě, jak to říct, schovávačky po celém Pokémoním světě. Hele, a dobrý, jdeme ven. Schválně, Kabum se nejvíc obával toho, že bude mít hrozný propady FPS, když vyleze ven. Co Kabum, jak ti to jede? Už tady první Pokémon do háje. Můžu ho chytit? Jakož ho chce chytit? To se vyfotím. Okej, dobře, tak zkus to, hele. Musíš nejdřív, nebo nechceš ještě? Až potom. Ne, já ho nechci, já chci jak Kyo, který plave. Prosím tě, tady bude Pokémonů jak sviň, jo? Fakt jako věř tomu. Bude tu nějaký lítací? No určitě tady bude lítací. Čuč, tady máš třeba Pučienu. Tady taky ten malinkatý vajíčko! Ježišmarja, jak ona se jmenuje, počkej, to vůbec nevím, ale jo, tady potom je ten elektrický, jasně, no vypadá to jo, toho chci. On má level 2, ale počkej, ne, Kabume, abys ho chytil, já ti musím říct naučit, jak ho můžeš chytat. V podstatě, tref ho tím erkem, jakoby vytáhni na něj toho Chimchara. Počkej, já musím se ukázat něm. No. Počkej, já zavřu ti, ještě jednou, aby si měl battle s ním. Jo, fight, jasně. Já těžko můžu spektit. A v podstatě, až ten Shinx, ten co jak má nahoře, že jo, ty HPčka, vidíš ty HPčka? No. Tak až je bude mít jakoby žlutý až červený, tak ho nesmíš nechat, aby umřel, ale musíš právě tam potom zvolit možnost, že dáš pokeball a použiješ ten pokeball, co máš v ruce. Fight, jo, ještě scratch mu dám jednou. No, třeba už teďko, zkus to už teďko. Teďko už nedávají fight, ale zkus to schválně. Já jsem ho opustil, je. Teď mám já fightík nějakej. Zkus to ještě. Já zkusím, vyfightím ho ještě jednou, scratch. Já budu teďko koukat na něj, ano, zkus to ještě. Takhle musíme teďko naučit Kabuma jak fightit, protože já to třeba umím, ale Kabum v tom je to ještě můj ten jakoby novej, no. Tak teď to zkus, hele, zkus no, to. No a Pokémon? Pokeball tam dej. Nebo tady není Pokeball. Tak co tam máš? Items? Pokeball a Pokeball. Waiting, no. Kabum. Jo, pozor, tady už vidíte ten Pokeball, on to na něj hodil a budeš... Máš ho! Jo! Máš v podstatě už dva Pokémony. A, výborně. Shinx. Počkej, co to je? Co je? Hele. Ono tady něco chce se mnou bojovat, jako Bons. Jo? No to oni občas na tebe jakoby zaútočí, no, sami o sobě, no. A já nechci, já jdu ran. Dej ran. Já přemýšlím nad tím, že bych si možná vzal Pučienu. Hele, tohle si vem, hele. Co tam máš? Mandragora, nebo co to je? Jo, to jsem právě viděl tady tohohle Pokémona teďko tady před chviličkou, ale vůbec totálně nevím, co to je, jako je za Pokémona. Takže asi, no, asi ho Mandragora. Nechám. Mandragora říkáš. A tady je dokonce nějaký ptáček, vidíš, jo, jak tady lítá level 16, ale na něj bohužel nemáme. My máme level 5, Kabume zatím, bohužel to nedáme. Jo, no, počkej, kam jde tohle tady, V podstatě tady si máme pokud se s nějakým asi chlápkem. Hey kiddo, I'm so proud that you decided to take on your very own challenge, as a form of champion. On je champion, to je táta, náš táta, aha. Jo, dát no, jasně no. That's why I built this room. Jo, a počkej, on nám říkal, že postavil tady tu místnost na, jakoby na ty odznaky, co potom získáme od těch trenérů. Koukej, vidíš to? Jo, to je jak monument něco, no jasně. No, jakoby monument, že v podstatě, až my získáme ty odznaky, tak je potom se minimálně hodíme a budeme vědět, že jsme toho v podstatě udělali. To je docela nice. Okej. Tak, dobré, tak já bych si taky teda mohl chytit nějakého pokeše, tak já si nějakého vyberu, Kabume. Schválně, doporučíš mi nějakýho tady, nebo mám si já vybrat? Vem si Mandragoru. Počkej, teď mám to samý, co jsi měl teďko ty. Jak moc jmenuje? Jinx? Ne, nemenuje se Jinx. Jinx z LOLka. Je, tohle pejska, jo, to chci. Jak moc se jmenuje? Rokuf. Jo, doufám, že se tak jmenuje. Ok, dáme fight a dáme tackle, klasika. Většinou prostě jen trošičku uberem, jasně, fight, dám ještě i leaf age, to by možná mohl... Ne, já zabil Kabume do hajzlu! Ne! Ted! Ty jsi ho zabil. No, bohužel. A take all, toho si vezmu, já jsem dostal nějaký stone a gravel. Kabume, já jsem si už konečně našel Pokémona, jestli jsme teď chviličku tady jsme teďko hledali, já už jsem si ho našel. Level 4, nějaká kachna to je, kámo, počkej. Kachna? Počkej, byste nějak teďko laglo, dobrý. Ne, počkej, jak chytej teďko, to je moc těch Pokémonů, to je strašný. No tak, ne, pojď ho. Já ho musím chytit, no tak.
On tady furt mi to útočí. Jo, dobrý, hele, mám ho. Jmenuje se Ducklet, level 4, je to prostě kachra, jednoduše kachra. Já jsem prostě říkal, že chci kachnu, sakra. OK, hele, ale dáme... Ale kde seš? Já jsem šel úplně totálně mimo ještě město právě. No aha, tak jo, tak to já nemůžu vědět. No, no, počkej, co máme jako dál? Jakýž já tím přemýšlím, do háje, já nemám... No, teď. Víc je špatný? Víc je špatný? Já jsem si teďko uvědomil, že já vlastně nemám žádný ten, že já mám žádný ten pokeball. Taky degeš, viď? No, tady je level 19 a nějaká beruška, jo? Nebo co to je? Aha. To má rohy. Rohy? No rohy a je to růžovo, je růžový. Počkej, když má to země. Ono se to zabíjí, ono to tady do stromu, ne, nezabíjej se. Dobře. OK, počkej, já tady toho Shinx se zabiju, no, možná ani ne. Ne, oni mě zabili, Kabume. To si dáš si mě. Jo, no, hele, vidíš ho? Je, tady ta beruška, jasný, to vím. No, oni mi zabili Pokémona, jinak by the way, Kabume, level 19 nedáš. Tomu věc. Já vím, já tam nejdu, já chci utéct hodně jenom. A, tak dej run, tam máš dole. No, já to tady nemám nic, tady mám jenom... No. OK. No hele, počkáme teda, až Kabumem... Že není k útěku. Jo, že to nejde, no tak nejde, nelze utéct, no, chápu. Počkáme teda, až Kabum teda si tady, no, jak to říct, zabojuje, tak nech se zabít, Kabume, jednoduše. A půjdeme teda konečně jakoby trošičku po tom příběhu, my se máme tamhle dostat nahoru, protože tamhle je teda ta profesorova laboratoř. A... Tam si můžu dokonce jakoby i vyhýlovat toho Pokémona, takže aspoň no, to tady nějak uděláme. Paráda, tak jo, jdeme, hele. Vidíš tamhle nahoru? Takový tamhle, nahoru si máme no, dostat. No ten satelit, no ale kudy? Tady za mnou, pojď. Tady insert šir, nějaký klíč jo, tam něco je, hele. No, tak to bude nějaký tajemství, nebo něco tam prostě bude, asi se budeme potom muset někam dostat. OK, Kabume, pojď za mnou, počkej, koukám, že ty máš, nemáš nějakou game mode jiný? Jo, ty máš jiný game mode, tak to nerozbije, já ti to rychle přehodím. Tak jo, přepnul jsem Kabumovi teda ten game mode, aby teda nemohl tady už nic ničit a na mě zase někdo útočí, jo? Ježíšmarja, tak dám jenom run, dobrý. Hele, tady je nějaký. Na Kabuma furt útočí, pojď za mnou, hele, pojď za mnou. Kachna tam byla, jo, prosím tě. Já a tady toho je hrozně moc. Tu kachnu si potom vezmu, má po té pocistě. Jo, ale ona je červená, tu si nevezmeš, jako tu nebudeš mít nějakou červenou kachnu. Já chci červenou, ale ona byla modrá, to jsem chtěl teda já předtím, no nevadí. Jsme tady teda u toho profesora, já si jdu teďko vyhýlovat teda toho Pokémona. Tady rychle roulet asi vyhýluju. Já jsem taky vyhýloval svoje, já potřebuji čenčára. Jo, paráda. A my si máme pokecat, myslím, že s tím profesorem. Já jsem sebral pokeball, jo, nějaký, nebo něco jsem sebral, heal tohoto a dal mi to do ruky nějaký heal powder. Ukáž, já mám Swift nějaký, to vím, že je TM, který hele. Můžeš jakoby dát jakoby jeho útok novej. Heal powder, jasně, tak vůbec třeba nevím, to třeba možná můžeš použít jako, aby si ho vyhealoval. No, zajímavý. Krutý, ale necháme si to u sebe, zatím to použít určitě nebudem, ale teď si teda pokecáme s tím profesorem, tady profesor Large se jmenuje. How is your Pokémon doing after you choose it? Yes, jak se má tvůj Pokémon? Looks very lively, healthy, nice job, the chest is... Prej v čestce, máme za ním, jsou prej nějaký startovní věci. Jenomže ta česka nejde otevřít, ale. Find out, počkej až teď. Zvláštní. To jak máme ten adventure mod, podle mě. Tím to není, tím že máme adventure mod, tak to neznačí, jakože... Počkej, ty ender čestce není nic? Je to portlo někam. Je to spadlo. OK, tak vyřešili jsme to lidi jednoduchým způsobem, my jsme tu Česku celou zničili a zároveň jsme tady potom za chvíli měli takový trošičku crashe. Já chápu, to trošičku crashlo, ale tak nevadí, už jsme zase v pohodě. Nicméně, tady já jsem z té Česky dostal teda 16 pokeballů, takže já jsem si je givnul ještě 16 pokeballů pro Kabuma, aby jsme každý měli stejně. Takže Kabumena, vem si je, tady máš. Jo. 16 pokeballů, zároveň tam byla ještě tady takhle mapa celého tohohle regionu, kde vůbec už budeme chodit a takovýhle nový running botičky, kdybyste ti náhodou zničili, máš ještě jedny, který, já se je dám a hned se to zvětší, ty krás jsem rychlejší jak svin. Jo, no. To je dobré. A jo, ještě tady potom byly ty, ještě jsem tady z toho dostal full heal a poťáky pro tvoje Pokémony, že když budou mít málo HPček v boji, tak můžeš použít ty poťáky, aby si jim ty životy jakoby dodal.
Jo, to je dobrý, to si tady nechám, děkuju. To je dost dobrý. Nicméně, já tady ještě jenom na začátek, než někam půjdeme. Já tady vidím Dita, takže já toho... To je ta hvězdička, já ji chci. Ne, kámo, já chci Dita. Tak! Yes! Kámo, já ho budu mít. Já chci tady toho. Počkej, jaká teda trošičku use transform? On se Dito pro, on se Dito proměnil taky v... A hlavně nejhorší ta kamera, jo, by the way, jo, je to trošičku jako, je pěkně na prd. Leafy, že jsem very effective. Dobře, takže dáme fight a tackle, tím bych ho mohl trošičku dostat, prosím, nebo, ale bude dostávat mě ty krásu, protože... Já tě spektátuju, ale já to jo, vidím. Spektíš to? Já to vidím, no. No, já taky právě, to vidím jakoby přes zeď, což je prostě totálně divný. Dobře, já to zkusím schválně hodit na jednou ten pokeball, hele. Pokeball, hodil jsem to na to, čekáme. Je to bohužel to nevidím sám, jako jestli si to chytím nebo ne. Broke free! On se dostal ven! Do hajzu, takže ještě ho budeme muset jednou fláknout, takže dáme znova tackle. Je to fakt vtipný, že de facto ta kamera nejde tady jako momentálně jako nějak jako přiblížit nic. Což je pěkně na prd, abych se přiznal. Ještě jednou dáme tackle. A dobrý, teď bych ho možná mohl chytit. Lidi, jdeme se do toho vrnu, dáme back, dáme pokeball a hodím ho na něj, schválně. Prosím, ať chytím Dita, protože Dito je prostě jeden z takových těch pokémonů, který se může prostě měnit na ostatní pokémony. A on se zase dostal ven, dělá si ze mě legraci? Kabume, to je strašný, jestli ho Dita nedostane, on je strašně rare, jo? On je tady můžeme se sebou tradovat pokémony, jo? Jo, můžem, to uvidíš, počkej. Mám ho, yes! Yes. Mám Dita, paráda, máme Dita lidi, okej, okay. Počkej, takhle, já ti ukážu, jestli to teda půjde nějak dát ven, wait for it, teďko nevím, jak se to jakoby mění, jak se to changeuje, abych ho mohl jakoby vyhodit, což je teda pěkně naprd lidi, jako jo, no, nevadí, já si ho vyhýluju Dita, za prvé, a... Hned vám ho snad ukážu, teda já aspoň v to doufám. On má dokonce větší level než ten můj, jinak Kabume, hej, to bych ti ještě mohl říct. Tady máš takový, kde vidíš ty počítače, tak tady v tom si potom můžeš, když budeš těch Pokémonů mít strašně moc, tak v podstatě oni se ti budou dávat automaticky do toho kompu a když si ho budeš chtít vyměnit, tak v podstatě stačí jenom přijít do tohohle počítače a tam si ho v podstatě vyměníš, jakoby. Víš, jak to myslím. Jo? A, takže, OK, hele, no, jo, čuč, vím, no. Čuč, mám Dita, hele. Je můj! Level 6. Hele, Kabuba, kde seš? Ty tady furt pobíháš někdo, jo, si to nějak laglo. Já vidím Dito, no. Krutej. No, zajímavý. No nicméně, okej, okay. Počkáme tady další, chceš ho? Ne, chci, já si nechám na něco jiného, moje Dobře. Já teďko nevím jako osobně, co bychom měli teď komentálně jakoby dělat, nevím jestli... Já v těch yesterday, jsem next to me, ježiš, Kabum teď komentálně leftnul, nevím proč se to sakra no, leftlo. Ne, to padá, jako že to bylo ukončený vzájemným hostitelem. Máme lidi asi nějaký problémy s připojením, celkem docela na prd. Jdeme tady ještě v rychlosti kouknu na to, my son Terry wants to challenge you to battle, that's him next to me, he has been waiting to battle you ever since. Jasně, takže my máme si tady dát, my si máme dát jakoby battle ještě tady s tímhletím, S tím pátým levelem, no. No, takže počkej, já tady dám schválně tohoto. Oh, it's you, Kabum. I don't understand why I didn't see, blablabla. I want to battle you, just get my first win. Počkej, tak pravým na něm kliknem, nebo mám normálně R-kem na něj? Oh, jo! R-kem. Aha, dobře, já jsem fakt dal normálně R-ko na něj a on normálně teďko jde se mnou bojovat ten Terry. Takže schválně, já ho schválně doufám dostanu. On má elektrického Pokémona? Hej, toho chci! Jo. No, já jsem si teda, já to teda jako nevidím, což je prostě totálně na prd, jo, zase já zase nevidím prostě ten souboj, ale jelikož mám Dita, tak jsem se přetransformoval na toho Elekida, na toho elektrickýho a ubral se mu docela dost, ty kráso, takže ještě jednou uděláme, dáme znova ten tackle, paráda, a ještě jednou tackle a měl bych ho snad teda snad porazit, doufám v to teda, prosím, ještě Prozum. Jeden, ještě jeden, kámo, pojď, hele, tackle. Dobro, yes! Dali jsem nice. Ho. Jo, Dito, získal jsem 113 expů a jo, you just got lucky that time, I was to...
Jasně, a on teďko mi to tady napsal, že on tady odejde do Stormlin City, aby získal jeho první badge. Počkej, teď ho teďko ještě jdu fightit já, jasně. A ještě jsem získal 400 pokédolarů za to, že jsem ho porazil. Tak jo, teďko uvidíme Kabuma, jak tady bojuje. Tady s tím jsme v podstatě bojovali, s tím elektrokidem, nebo co to je. No on mě docela obejrá, já už jsem žlutý. Jo, to dáš no, Kabuma, já ti věřím, já to věřím. Ale můžu mu ho sebrat? Nemůžeš, to je právě nejhorší, že to jako nejde prostě jako brát, no. Já si mezi tím teda ještě vyhýlu Pokémony. Paráda. Nejde? Nejde mu to sebrat? A ne, nejde, hele. Jde to? Dáš ho? Já to mám to zkusit? Ne, to nejde, jako sebrat mu ho nejde, ale jednou si jako jestli ho porazíš, o tom jde. Jo, to nemůžu, no. Ale vydrž, já si musím dát poťák. Dej si poťák, to bude v pohodě. Sice, no, možná je to trošku zbytečný, ale tak nevadí. No, já mám, no to nedám ho, mi mě zabil, že jo. Jo, to chápu. Tady mi to píše waiting furt. A tři tečky. Možná na něj, možná se asi čekalo, nebo já nevím. Tak počkáme, no. Furt, jo, už jsem plný, už mám 19 HPček. Tak. Paráda. Dáš ho? Teď půjde k zemi, ti říkám jak nic, jak papi. Počkej, já můžu spektit, ukaž to. Ha, on mi bere strašně moc, už je dole. Jo, výbarně. Jo, dostal zo, paráda. 113 expu na schranou. Tak, level 6, jo, tak, výborně. Paráda, takže s Kabumem jsme v podstatě vyhrali náš první battle. Paráda. Já ještě vyhýlovat, vydrž. Jo, okay. Vyhýluj si je a já si myslím, že bychom rovnou mohli jít ještě ven a chytíme si oba dva nějakýho... Ještě dalšího jednoho Pokémona, ne? Nechceš? Jo, jdem. Já chci Pokémona. Jo, pozor, tady aby si nespadnul. Bo to je celkem to rychlý teďko s těma botičkama, abych se přiznal a... Ale jdeme někam že... mimo, musíme jít někam mimo, mimo tu vesnici, jde mapa. No v podstatě naším úkolem je momentálně to, že máme momentálně zajít... Je počkej, tady nějaký další cápek? Ukažu? Jo, mám, to je Robert. Robert Rosenberg. Ne, to ne, Robert Rosenberg ne. To je Robert. Jo, to je Jade, aha. Dobře, hele, tak máme jít teď momentálně asi do toho dalšího města, já si teda aspoň teda myslím, že máme jít do dalšího města. Já můžu se ten Pokémon uhnout, chci dovnitř. Může Pokémon uhnout? Uhni nemůže. Se! Nemůže uhnout, Kabume, on ti neuhne. Hele! Bože můj, já teď koukám, jestli tady, jo dobrý, tak Může se uhnout? Bože, ok, ještě se tady pokycám už možná s tím profesorem, heavy equipment to Pokémon happy, yes, ten nic. Mainly, jo dobře. Já jsem se jenom zjistil Kabume, že jestli to náhodou opravdu tak je, ale evidentně to tak je, že máme momentálně teďko jít do toho dalšího města, víš? Kudy, ale já tě musím najít, víš? Já jsem venku teďko momentálně, před tím barákem, jak jsi tam byl ty. Jo, ukaž, tak já tam jdu hnedkom, tady je brokolo. Brokolo? Brokolo, co? No. Tak jo, hele, pojď za mnou. Má tady takhle tudy a... Jo, kurde, teda... ty jsi strašně moc rychle, jo. Jo, aha, tam bude slyšel někam. Tady jsem, Kabume, tady jo, jsem, počkej, tady jo, skáču. A tady je ta kachna! Počkej, kachnu, dej mi kachnu. Kde je? Co dělá tohle všetko, hele? Vidíš, tady je kachna, James. Yes! Dakle. Hele, tady ho musíme taky, můžeme ho porazit, koukej, já dám Erko. Jo, ty tam, počkej, no, hey, it's so cool that we get to go on adventure no? together. Ne, to je ten náš kámoš. No, já už s ním bojuju, ale. Jo? No, pozdě. Dobře. Já jsem se teda přetvořil na toho Dakleta, Watersport. Já tady teďko budu trošičku ještě bojovat právě s tím Dakletem, já bych chtěl... Já bojuju s Magby, level 5. S Magby, jo? Já si ho vezmu. To se líbí. Jo. A ono mu to s tebra podle mě nepůjde. Protože jakože to náš kamarád, tak to by bylo asi blíž. No to nejde, jako takhle, když to máš od nějakého trenéra, tak to nikdy nejde sebrat, Kabume. Jo, výborně, je po něm, Magby fajn teď. 125 expu, jo, hele, dostaneš. Jak frej, výborně, je po něm. hele, 125 expu dostaneš. Jo, no tož to je dobrý. Máš to 125 expu. Počkej, a neubral mi ani jedno. Hele, já jsem získal tu kachnu. Jakou kachnu ty máš toho? Já jsem si tady získal dalšího Pokémona, já jsem si tady právě dal souboj s nějakou kachnou a mám třetího Nec. Pokémona. Tady funkce docela jde bojovat. Dakleta mám. Ok, počkej, tak jenom pokecáme tady s tím Jamesem. It's so cool that we go on an adventure together, how about we have a friendly battle to kick it off? What do you say? No, jasně. Pojď na něj Pokémona a
vybojuju si s toho CP Expo, já mám level 8 možná. Jo, jdu taky si teďko s ním dát fajtík, ale tím pádem bych potřeboval... Jo, tak tady je nějaký rare, boss rare, já ho chci, jo? Ne, počkej, Kabube, počkej, on tam neustále bude, ale já bych to viděl tak, že momentálně bych já porazil toho Jamese a dál bys mu když tak pokračoval v dalším díle, víš? Tak jo, ale on je krutý, neukazuj to, nech si to hezky na příště. Nicméně já teďko používám vodního Pokémona proti ohnivýmu, což je dobrý na ten fightík, takže v podstatě během chviličky bych měl mít Magbio hotový, jo, má paráda. Máme Magbio poraženýho, tady dáme super efektivně, ano, získali jsme 125 expo, jak říkal Kabum, a Ditto mi vyexpoval, jasně, a you won the battle, parada. Výborně! 400 pokédolarů jsem získal dalších a mám Ducklet a... Ale já mám pokédolary, a kdo to viděl? Mě by to taky celkem zajímalo, kde jsou ty pokédolary. Já vím, hej, dej Ečko a tam dole vlevo máš takový Péčko a já tam mám 800. Pokédolary, vidíš Ečko a tam dole. 800 jich mám. No, to říkám právě, no. Kolik jich máš? Taky 800. Takže, okej. Okay. Nice, já si myslím, že tady by to asi mohlo být celkem v pohodě, kdybychom to tady dneska ukončili. Takže doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like. A my se na vás budeme ještě těšit s Kabumem příště u dalšího pokračování z tohohle pokémonního dobrodružství. Takže asi tak, mějte se zatím, čus! Zatím čus!